Zdravím, já jsem Xero a vítám vás u videa týkajícího se peče 4.8, který se objevil na live serveru ve středu 28.3.2018. Pokusím se vám co nejpodrobněji sdělit, co nového nám tento peč přinesl a jaké změny se v něm odehrály. Jednou z klíčových novinek, kterou nám peč 4.8 přinesl, je, že francouzským lehkým tankům od týru 5 až po týr 10 byla navýšena kapacita nábojů, které mohou stroje nést. U AMX ELC BIS proběhla změna ze 36 na 48 nábojů, a u tanku AMX 12T, AMX 1375, AMX 1390, 90, 25T -AP a bet 25T byla pak navýšena kapacita střeliva ze 30 na 48 kousků. Jedná se o velice důležitý a dobrý bav. Nyní je konečně možné vozit na týru 6 a výše 1 či 2 hečkové zásobníky, a to bez obavy, že dojde munice, což se převážně u týru 6 a 10 stával často, tedy alespoň mě. Strojům IS-2 a ISU 122S byl zlepšen výkon motoru ze 600 na 700 koní, Rovněž oběma těmto strojům byla zlepšena stabilizace díla z jízdy a při otáčení, a to z hodnoty 0,24 na 0,22 metrů na 100 metrů. V praxi to znamená, že při pohybu bude dělo více přesné. Děla a motory těchto strojů jsou totožné, proto došlo u obou strojů k totožním změnám. RHM Borsik Waffenträgerovi byla zvýšena hodnota deprese na jeho legendární 15 cm zbrani, a to ze 3 na 5 stupňů. Peč 4.8 nám také umožnil znovu zakoupit několik legendárních kamufláží, dokonce se objevila i jedna zcela nová. Lévovi byla přidána nová legendární kamufláž, která nikterak nemění jméno stroje v bitvě. Cena byla 1450 zlatáků. Bohužel, kamufláž byla hned druhý den po vydání peče stažena z prodeje, a to kvůli písmenům SS na zadní straně věže. Kamufláž bude pozměněna a implementována v peči 4.9. Na E25 si nyní můžete zakoupit kamufláž number 1, která mění název tanku na E25 hashtag 1 za cenu 1070 zlatáků. Na AMX CDC je dostupná kamufláž Liberty, která nikterak nemění název vozidla. Cena je 1590 zlatáků. Pro tanky IS-2 a Cromwell B je nyní dostupná stejnojmenná kamufláž Berlin. Opět bez změny názvu tanků, cena je 650 zlatáků v případě Cromwella a 1070 zlatáků v případě ISK pro OP Tier 3 TD SU76i je k mání kamufláž Ice Claw, která stejně pojmenuje vozidlo i v bitvě a její cena je pouhých 220 zlatáků. A teď něco pro mě. Kamufláž Dragon pro typa 62 je opět k dispozici, toto maskování pozmění název tanku v bitvě na onen Terminus Technicus typ 62 Dragon a její cena je krásných 1070 zlatáků. Kamufláž Shrieking se objevila pro legendární stroj M4A3E8, aka Easy-8. Ty, tyto válečné barvy změní název tanku na M4A3E8 Shrieking a stojí pouhých 650 zlatáků. Za mě to je jedna z nejlépe vypadajících kamufláží vůbec. Na vámi bez pochyby milovanou KV-jedničku si nyní můžete pořídit maskování Dedicated Warrior. Název vozidla se nijak nezmění, ale za cenu 490 zlatáků budete vypadat opravdu parádně. Na zatím jediného osmičkového prémiového lajta, Black Doga, a.k.a. Le Kampfpanzer m 4190 je poprvé k dostání kamufláž Cruel Twist. Přesně takto se bude také váš tank jevit nepřátelům na bojišti. A za krásné kamo a zajímavý název si zaplatíte 1590 zlatáky. Legenda na osmém týru, IS-3, také obdržela legendární kamufláž. Přídomkem Bear si můžete vaše Stalinium zkrášlit zaplacením 1590 zlaťáky. A poslední legendární kamufláž, kterou je třeba zmínit, je Warrior pro americkou T-34. Kamufláž dedikovanou slavnému projektu Elona Muska Falcon Heavy. T-34 získá přídomek Falcon, bude vypadat krutě a vesmírně a to vše za cenu 1590 zlatáků. Jedním z hlavních bodů tohoto peče je bez pochyby přidání čtvrtého skillu, které se dají zkoumat na lehkých tancích. Ale fungovat bude na všech typech vozidel. Tento perk se nazývá Precision Fire, česky přesná střelba, a po naučení má za následek zvýšení poškození po třech úspěšných výstřelech. Se sedmou úrovní tohoto perku získáte až 35% nárůst poškození. Bere se v potaz damage roll, který byste dali bez perku, plus onen procentuální bonus. Což takřka garantuje maximální damage roll, které, kterého je schopné vaše dělo dosáhnout po právě třech úspěšných penetracích. Připravte si tedy vaše dectáry, protože za 1625 hešema budete dávat častěji než kdykoliv jindy. Hráči budou nově moci zkoumat schopnosti posádky za použití pouze elitních zkušeností, a to až do páté úrovně, a od páté do sedmé úrovně za použití těchto zkušeností a kreditů a nebo zlaťáků. Dříve se muselo přispět jednou z herních měn již od úrovně 1. Mezi zcela nové prvky ve hře patří přidání zážky HUD, neboli HUD, v nastavení, kde si můžete nastavit různé Battle Interface věci, jako například vypnout či zapnout čipky pohybu, ukazatel aktivních skillů posádky, dálkoměr a podobně. Další novinkou je možnost vypnout nebo částečně omezit herní čet v bitvě. Nyní máte možnost vypnout bitevní čet úplně, či vypnout zobrazování četu nepřátel. U všech posilovačů na obnovení spotřební doplňků se zdvojnásobil jejich efekt byl přidán aktivní gyroskopický reticle. Nyní se ukazatel maximální deprese a elevace a také ukazatele času nabíjení a dálkoměru naklání společně s tankem. Ve sniper módu tak získáte lepší představu o terénu, ve kterém se nacházíte. Bylo odebráno několik desítek zbytečných modulů z různých tanků všech úrovní. A pokud jste měli všechny moduly, které byly odstraněny vyskoumané, Mohli jste získat jako kompenzaci až 46 820 volných zkušeností. Nově se budete moct do hodnocených bitev připojit pouze se strojem, který má namontované všechny topové moduly a i 100% posádku, která se na touch control vyskytla již v peči 47 a to možnost klikání na minimapu podržením klávesy Ctrl uvolníte kurzor myši a pak můžete libovolně klikat na sektory na minimapě. A to je vše, co nám tento sudípeč peč přinesl. Já doufám, že se vám toto video líbilo a že jste se v něm dozvěděli něco pro vás nového. Nezapomeňte dát like, pokud se vám video opravdu líbilo, nezapomeňte odbírat můj kanál, aby vám neunikla další videa z mé tvorby, například novinky za měsíc březen, které vyjdou během několika málo dní. Moc krát děkuji za sledování, mějte se hezky, já jsem Xero, zatím se mějte a čau. Hm, hm, a doufám, že jste si stejně jako já užili kachničky.